Vánoce patří k nejkrásnějším svátkům roku. Na štědrovečerním stole nesmí chybět samozřejmě vánoční cukroví, které s předstihem pečou šikovné hospodyňky. Již od začátku prosince se line našimi domovy vůně vanilkových rohlíčků, perníčků a jiných dobrot. Peklo se i v klubu aktivního stáří v pražských Letňanech, kde se pod vedením paní Saši Lukášové pustili do perníkových svícnů. Fantazii se meze nekladly a tak každý zvolil vlastní tvar i zdobení. Jak je vidět, vánoční pečení není jenom pro ženy. Zapojil se i čerstvý devadesátník, pan Bohuslav Kulík, a musíte uznat, že jeho hvězdičky jsou skutečně bezchybné. Než nám upečené perničky vychladly, dali jsme slovo paní Lukášové, která nám Klub aktivního stáří Českého červeného kříže Prahy 9 představila. Klub seniorů v Letňanech začal svou činnost 6.12.2007. Od té doby se každý týden ve středu scházejí tady seniori, schází se jich většinou tak kolem 20. Chodí sem převážně ženy, ale máme tady i pár mužů. Náplň tohoto klubu je různorodá. Máme někdy přednášky, někdy děláme nějaké rukodílné věci, výtvarné. Je to různé. Většinou necháváme, aby si seniori sami vybírali, na co by měli chuť. Oslavují se tady i narozeniny. Nedávno jsme tady měli 90-letého jubilanta, takže byly chlebíčky a veselá zábava, všichni mu popřáli, dali jsme mu dáreček, pán byl moc rád. Děláme výlety, o ty je velký zájem, teď jsme naposledy byli v Lázně Mšené. Klub aktivního stáří v pražských Letňanech sídlí v místním domě s pečovatelskou službou. Má za sebou už celou řadu zajímavých akcí. Vyráběly se zde například záložky do knih, barevné koláže ze suchého listí, oblíbené jsou také přednášky o výtvarném umění nebo koncerty pro pamětníky. Takhle si třeba nedávno notovali u písniček Voskovce a Vericha. Ale vraťme se ještě k vánočním perníčkům. Vychladlé cukroví bylo na závěr přizdobeno bílou cukrovou polevou a slepeno do malých svícínků. Jsou krásné, co říkáte? A pokud vás nápad paní Lukášové na perníkové svícny zaujal, tady je od ní ještě recept na perníkové těsto. Tak ať se dílo podaří. A my vám k tomu přejeme šťastné a veselé, přátelé. Nemáme.